Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 7, která je nadepsaná A7, a začneme prvním cvičením. O čem pak je to první cvičení? No, to se dozvíte v zadání. Prosím, přečtěte si ho. Vybarvy souměrně podle osy. Vybarvit souměrně podle osy. To bychom si měli připomenout. Je možné, že to někdo zapomněl. Tak pojďme na toto interaktivní cvičení. Vidím zde čtvercovou síť a uprostřed tady silnou čáru, které říkáme osa. Já když vlevo od osy přímo označím políčko, tak se mě označilo červené políčko, které je souměrné podle té osy. Že je to opravdu správné políčko, poznám podle toho, že když to přehnu podle té osy, tak se mi to, ta políčka na sebe jakoby obtisknou. Když to políčko, které vybarvím, nebude přímo u osy, ale bude tady jedno políčko vynechané, tak to souměrné políčko musí být zase vpravo ale po jednom vynechaném políčku, vidíte, takhle to obtisknu. Takže zkusím tady vynechat vlevo jedno, druhé až tohle třetí vybarvím, a napravo jedno, druhé a tohle se vybarvilo. Mhm. Takže když budu políčka mít těsně u osy, budou i ta osově souměrná políčka těsně u osy, a když budu mít políčka takhle dál od osy, tak budou dál od osy. Rozumíme? Tak zkusíme si to na nějakém příkladě. Tak co ta tady máme? Takovýhle jednoduchý. Takže pozor. Zůstávám v řádku D. Jedna mezera, druhá mezera vlevo a potom dvě políčka. Takže jedna mezera vpravo, druhá mezera vpravo a dvě políčka. Řádek E. Jedna, druhá, třetí mezera, a potom jedno políčko. Jedna, druhá, třetí mezera, pozor, kdybych to vybarvil tady, tak to není dobře, to by bylo jenom posunutý. Ono to musí být překlopený. Vidíte? Takhle překlopit. Aha, máme to dobře, palec nahoru. Tak ještě jedno zadání. Tak, tady řádek D. Jedna mezera a políčko. Jeden, dva, tři mezery a políčko. Teď vpravo. Jedna, dva, tři a políčko. Tady dvě mezery. Jedna, dva. A tady vybarvím a tady je to pod sebou. Tak, překlopením zjistím, že to mám správně. Tak to bylo několik příkladů a já si myslím, že byste mohli tohle to už vyřešit samostatně. Přerušte si video, nebojte se, jak to zvládnete, tak to zvládnete. Za chvíli budeme potom pokračovat a porovnáme si řešení, jo? Tak fajn, hotovo. Takže tady ten čtverec, který je přímo u té osy, přeneseme jak? Tohleto políčko přeneseme sem. Tady to políčko přeneseme až sem. Tohle políčko sem. A tohle políčko sem. Jak to uděláme tady s tím obdélníkem. Takže tady v tom řádku jsou čtyři políčka. Jeden, dva, tři, čtyři. Tady také jeden, dva, tři. 4. Když bychom to ohli, tak to takhle překlopíme a oni se na sebe obtisknou. Pozor, tady je možná záludnost. Takže tady úplně stejně jako u toho předchozího. 4 políčka, 4 políčka a tady jenom dvě políčka. Je to takový obrácený klobouk. Tak, pojďme se podívat na řešení. Fajn, máte to taky tak? bezvadný. Takže zkuste třeba na nějaký čtverečkovaný papír si udělat osu, na levou stranu vybarvit několik políček a zkusit to osově souměrně přenášet na druhou stranu. Vybarvovat souměrně podle osy. Možná, že to může být velice hezká zábava.